Zdravím, dámy a pánové. No a dneska budu hrát další Bed Wars, ale tentokrát tady mám připravenou takovou hodně dobrou strategii. Spíš tu nejlepší strategii všech dob. Prostě strategie, která se vždycky povede, zaručí vám 100% výhru, nemáte šanci prohrát. Prostě nejlepší strategie, žádný clickbait, nic takového. Objednávejte nyní, dostanete další dvě zdarma. Prostě nejlepší strategie. A nebudu vám to tady nějak vysvětlovat, prostě nejlepší bude, když vám ji rovnou ukážu, takže už nebudu zdržovat. Dejte odběr, protože tady to je můj druhý kanál a je velká šance, že pořád nemáte odběr, takže se ujistěte, že ho máte. No a jdeme na to. Dobrý, jaká je tady z těch ta dobrá mapa, já nevím. Hobbit? Já si doufám, že to nebude žádná špatná mapa. Já jsem to zkoušel jenom jednou, ale to mě stačilo na to, abych poznal, že to bude ta nejlepší strategie všech dob. Tady to bude dobrá, jo, tady je hodně stromů, ty blokují pohled nahoru. Tady to je perfektní, tady to by mohlo být dobrý. Ale ne, posteli tady v tom, to není za stolik dobrý. Potřebuju dva goldy na středu. To je jedna ingredience, kterou potřebuju, už na střed chodit vůbec nemusím. Speed bridge jedu. Musím tady dva goldy, možná ještě trošku víc, třeba další dva, proč ne? Ale to stačí, nebudu to riskovat. Je na čase se vrátit zpátky na baseku a šetřit na to důležitý. A to jsou bloky, takže budu potřebovat hodně bronzu. To je taky důležitá ingredience, prostě jako hodně bronzů. Meč, chestplate a to důležitý, pickaxe a pavučina. A bloky nakoupím. Nakoupím tolik bloků, že ani nevíte, kolik jich bude. No, tady ty ostrovy vypadá, že jsou docela daleko. Na který půjdu? Který jsou tam? To jsou modrý, na ty bych mohl jít. A který jsou tam? To jsou žlutý. Vypadá, modrý nemají cestu na střed, ale ani žlutý nemají hotovou cestu. Oni staví, možná půjdu na modrý. Už jsou na nás žlutý. Aha, dobrý, pěknou zprávu jsi napsal do chatu, šéfe. 400 taky bloků snad budou stačit. Já možná půjdu na žlutý, oni se tady dovolovali na nás, takže mají smůlu. Tak jo, jdeme na to, teďka už začíná moje strategie. Musím se takhle vystavět nahoru a za sebou ničit ty bloky. No, pod sebou zatím. Tak, aby za mnou nebyla žádná stopa, že jsem se vystavil nahoru. Teď to je hodně strategie na dlouhou dobu, takže to chce pěkně čas. Doufám, že hoši nebudou nijak rašovat. V nějaký vejce mě to začne dávat damage. Nejsem si jistý, kolik to je přesně ta vejška. Jo, už jsem mimo border, už jsem mimo border. To může začít dávat damage, dobře. Tak jo, a teďka se stavím směrem k těm žlutým. Takhle pěkně, postupně jednu čáru takhle. A za sebou to budu zasničit. To je ta důležitý na té strategii, že to musím za sebou ničit, abych nebyl vůbec vidět. Protože jako když se podíváte normálně nahoru a uvidíte někde skybase, prostě most, tak to nepřehlídnete. Ale takhle, když tam bude jenom jeden blok, tak je velká šance, že by to mohl někdo přehlídnout. Jo, v tom spočívá ta moje strategie. Jestli vám ještě nedošlo, tak jsem si dělal srandu, že tady to je ta nejlepší strategie všech dob. Není to vůbec dobrá strategie. Z konce taky staví, ne? Týmy to prozradí. Týmy to, co tu děláš? Ale dobrý, to by mohlo být dobrý. Oni půjdou na pomoc ze spodu, já půjdu ze zhora. Nebo ta tajná zbraň, která tam skočí. A máme po posteli. Ale ne. Ale mě to nevadí, popravdě. Mě to vůbec nevadí. On mě vidí. On se na mě dívá. Do prčic. Dobrý, ale to je jenom jeden. To je jenom jeden. Snad to nenapíše teammateům. Jdu k ním, okej. Okay. Teďka už se můžu vykašlat na to ničení. Teďka už to je rovnou cesta k ním, takže teďka už pokud se budou dívat jakoby tamhle tam tím směrem, tak je velká šance, že tady to neuvidějí. Takže teďka už se můžu vykašlat na ničení a prostě jet rovnou k ním. Snad o mě ví jenom jeden, snad to nenapsal do chatu pro ostatní. Pořád jsou čtyři naživu, já nemám postal, tady to bude hodně riskantní. To bude hodně riskantní, ale já si věřím. Je to přece nejlepší strategie. To je tam, jsem týpek, dívá se na mě, nevidí, neví o mě, neví o mě. Dobrý, teďka jen olené, do prčic. Do prčic, ale ne, je na čase skočit dolů. Hodím si pavučinu, to je jako voda, tak skáču dolů. Pěkně. On mě viděl, ne, kámo, chcípni. Do vojdu. Pěkně, pavučina mě zachránila. Dobrý, jdu dolů, jdu dolů, jdu dolů, jdu dolů. Skáču, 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 skáču. Pěkně, pěkně, nevěděj o mě, nevěděj o mě, nevěděj o mě. Pěkně zastavit. jsem tam, proniknul jsem k ním, proniknul jsem k ním. Let's go. Tak jo, postavím ještě nebudu ničit, postavím nebudu ničit, počkám se do healu. Řekněme jí zničím, tak oni se o mě dozvědějí. Ne, jsou tady, do prčic. Pojďte sem, hoči, pojďte sem, hoši, pojďte sem, ha? Pojďte sem. O, pavučina, pavučina, ty jsem tam úplně dát nechtěl. No, proč tady to není dobrá situace? Ale ne, jsem se dostal do docela prekérní situace, bych to nazval. Kamo, nazdar. Z obou stran tady na mě jdou, ale ne. Ale ne, ale ne. Jest, ten je dole, pěkně, pojď sem, pojď sem, pojď sem. Ne, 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 tady ten týpek neuteče, tady ten týpek má málo. On má málo, určitě. Tu proč, on má jinou knockbackstick, dobrý. Pojď sem, rohlík musí chcípnout. Chcípni. Oh, půl srdíčka, zdrhám, já zdrhám, já zdrhám. Zdrhám, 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 uuuu. Má knockbacktyčku, musím být opatrnej. Kde je? Ono to vážně vyšlo. Ne, tady je, ne, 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 ne. Tý, kámo, kámo, kámo. Pěkně opatrně. Opatrně na to.
Brýle se s ním nebudu zahrávat. No, pojď dolů, pojď dolů, pojď dolů. Ale ne. What? Ne, někdo mě trefil lukem. Ne, ale dobrý, zvládnul jsem to, zničil jsem jim postel, to byl úspěch. A zelení vyhráli, ježišmaria. No ale to bylo úspěšný, jako, to se povedlo. To bylo dobrý. Co tady máme za mapu, co máme za mapu? Havaj, to by mohla být dobrá. Pokud to je to, co si myslím, jo, je to Havaj, okej. Tak tady to vyjde, Jo, Havaj, okej, nice, máme Havaj. Let's go. Nazdar týmejti. Počkat. Já mám nápad. Ne. Možná by se mohli taktiku trošku upravit. Teďka, když tady koukám na střed, že bych se dostal tamhle nahoru na tu sopku a tam se jenom stavěl a dostal se pak k ním. To by mohlo vyjít. Bylo by to hodně riskantní, ale zkusím to. To vyjde, já si věřím. Tady to musí vyjít. Potřebuji ale ty dva goldy minimálně, abych si udělal tu paučinu. Protože jinak se dolů nedostanu. Tak jedem na střed, teda pro dva goldy. To je moje hlavní ingredience, ty dva goldy, tady na tu strategii. Tak ty bohu, 6 železa, okej. Okay. 11 bloků bude to stačit, jo, to bude. Bude akorát. Tak jo, hop. Nice. Ale ne. Ale ne, potřebuji dva goldy, dva. Nazdaroši, dva goldy, jenom dva. Nazdar červení. Ale ne, ten jde na mě a je tady modrej za mnou. Jenom dva. Dobrý, bojujte, jenom dva. Možná se vystačím jenom s jedním, ale víte co? Tak jo, tak jo, dva. Vypadá to, že je vzduch čistý, takže vezmu dva. Tak já vracím se zpátky. Ne! Ježišmarja, ne, co to bylo? Já jsem měl dva goldy. Ne, pane bože, to jsem tak pokazil. Co to bylo? Týmejti, hele. Možná tady to nevypadá úplně dobře. Do prčic. Ale ne, pojď sem, ty běž do vojdu, šéfe. Tak ne, týmejti, běžte do ní, já budu dozad. Pěkně, týmová práce, tak se mi to líbí. Dva goldy, prosím. A dva staky bloků snad budou stačit tady na to, že nebudu potřebovat ani tolik bloků. Yes, tady to spawny gold, no tak dva. Yes, let's go. Okay, tady to, nice, mám všechny moje základní věci. Tak jo, myslím si, že jsem ready. Myslím si, že mám všechno, co potřebuju. Jo, nemám úplně 300 bloků, ale tady to bude stačit. Když se nemusím stavět jedním směrem, tak ušetřím dost bloků. Okay, jak jsou na tom ty modrý, oni si dovolují ty modrý. Vypadá to, že asi půjdu na modrý. Je ten stejný týpek pořád. Kam ne, že mě teďka zabije, když mám tolik dobrých věcí. Dolů běž, pěkně. Už jsem se bál, já nechci chcípnout teďka. Modrý si dovoluju, ale ne, červený. Já na vás nechci jít. Kamu, no tak pojď tam nějaký tým, mě nechci jít na pomoc, běžte pryč, červený. Já chci jenom projít, já vám nechci nic udělat. On to obchází pěkně, týmy tě se o něj snad postaraj. Pokud nám zničí postel, kašlu na to. Já tady pěkně nahoru, na tady tu sopku. A jdu na nějaký tým, modrý. Ne, modrý budou ale docela dobrý asi. Ale půjdu na ně, oni si nás dovolovali. Takže půjdu na ty modrý, v pohodě, jdu na modrý. Už je rozhodnuto. Jo, stavíme takhle tady od středu, teda přímo nad nima. To si jsem plně jistý, že je nejlepší nápad, ale musím to udělat. Já nemůžu jít moc vysoko, já nemůžu jít vejš, protože když se máš moc vysoko a hodím dolů paučinu, tak já ji pak nevidím a nevím, jestli tam dopadnu správně. Takže nechce bych netrefil to paučinu potom. Dívá se na mě nebo se nedívá? Co to bylo? Viděl mě? Já si nejsem jistý. Ne, neviděl. Myslím si, že mě neviděl. Jo, viděl mě. Do prčic, viděl mě, už se staví nahoru. To nevadí. Jo, přeběhnu, prostě teďka jedu na kašlu na ničení a jedu prostě most. Šéfe, nazdar. Jedu prostě speed bridge. Pojď sem. Yes, easy. Nice, ale ne. Do prčic, teďka o tom všichni vědějí. Musím se dostat dolů. Ale oni nebudou čekat, že tady můžu skočit dolů na tu palmu pomocí favušiny. Oni se určitě říkají, jak asi se dostane dolů. Jenže já to mám všechno promyšlený. Kde bude asi nejlepší místo na to hodit tu pavučinu? Já ji nechci netrefit. Tady. Pojď. Já jsem ji vyhodil do prčic. Já jsem zmáčknul špatný tlačítko. Ale ne. Já jsem ji vyhodil. Ne. Já jsem udělal chybu, velkou chybu jsem udělal. Povedlo, tak jdu na slime bloky, pokus. Nice, let's go. Ale ne, teď jsem si dal full damage. No je po všem, tady to nevíde. Ani náhodou. Ten spadnul dolů, výborně. Teď tady projdu, schovám se tady. O, viděl mě, možná, že ne. Ale ne, kámo. Ne, ježišmarja, ne. Tak to se nepovedlo. To se vůbec nepovedlo. No ale máme tady pěkně hodně bronzu, tak možná je čas na pokus číslo 2. Tak jo, 2 staky bloků, to bude stačit, potřebuju pavučinu, no tak ty vogl, tak to vůbec nevyšlo tady to. On se mě všimnul, ty vogl, já jsem
si říkal, jestli jsi mě všimnul nebo ne. Já jsem to měl otočit, ty bogo, to hodně riskoval, půjdu na červený, červený tady vypadají, že jako na tom středě si docela věřej ty červený. O, červená posta byla zničena. O, ale ne, tak dva goldy, yes, let's go. A jdeme zpátky, jdeme pěkně zpátky. Tady to vyjde, já si věřím, na 100% tady to vyjde. Tak a jdu nahoru zase, další pokus. O, ten modrej si věří, to je tady ten, který si mě všimnul. Kámo, to nebudeš odkopávat, to ty odkopávat teda jasně nebudeš. Ale, ale. Kudy, kudy, kámo. Mě nechce, mě schodil. Výborně. Modrý, tam mají ten velký sloup nahoru. Jdu na žlutý. Nebo na modrý pokus číslo 2. To by nevyšlo, možná by to ale mohlo víc. Kdyby se dostavil tam, kam, kde to ještě je tamhle postavený a oni by se to nevšimli. To by to mohlo víc. To by si asi zase všimli, ne? Jako já se těm modrým chci pomstít, ale nejsem si jistý, je to hodně riskantní. Jak daleko to je? Tady tam je ten týpek, který si to všimnul, jdu na to. Zkašlu na to, jdu na to, oni si to nevšimnou. Už sam dostanu, to je myslím si, že nejjistější to dobrý. On jde na nás, ten týpek, který si to minule všimnul, takže snad byl v bezpečí. Snad mu to chvíli potrvá, snad ho hnedka můj teammate nezabije. Nebo nejlíp nám třeba ještě zničí postel. Aby se zdržel na naší bejsce. Ale ne, můj teammate chcípnul. Ona možná tu postel vážně zničí. Ale já jim taky tu postel zničím. Tak rychle, než si to všimnou jeho teammate ještě. Dobrý, ten modrý ještě neumřel. Máme zničenou postel. Dobrý, ale já jsem tady. Jsem tam, kde jsem potřeboval bejt. Jdu tam. Jdu tam, nice. Jako větší takhle platformu. Takhle zůstanu tady schovaný. Ví o mě, nevěděj o mě. Nevěděj o mě, nice. Let's go. Tak, pavučina, je tam, nice, dropuju dolů, nice, jsem tady, tady to je mise, tady to vyjde, nikdo mě neví, ví o mě tam ten, neví o mě, yes, nikdo mě neví, dostal jsem se k ním, aniž by o mě věděli, nice, tak teďka se musím dostat za jich postel, dobrý, pořád mě nevědě, tady se dá dostat takhle ze zádu, nice, kde je ta postel, WTF, takže to nemůžu ničit, ahoj, kámo. Ježišmarja, červený tady jde na pomoc, chcípni. Ale. Červený přišli na pomoc. Do prčic. A to není moc velká pomoc. To není vůbec moc velká pomoc. Kámo, on má meč s knockbackem. Je po všem. Ne. Málem to vyšlo, že by tam přišli ty červený. Co to jako je? My jsme se tam dostali, že by nikdo nevěděl, že červený to prostě museli zkazit. Ne. Si děláš snad srandu. Co to bylo za hru tady to? Měním názor, tady to je ta nejhorší strategie všech dob, tady to neskoušejte, nikdy. Doufám, že se vám to líbilo, pokud jo, tak dejte like, no a naschánou.